Kniha džunglí, hadí oči. To mám, ale hlad. Cvičil si pro sebe, Ká, zatímco se plazil ve větví stromu. Dal bych si něco k zakousnutí. Náhle si všiml malé postavičky hovící si na zemi. Byl to Mowgli, Ká se z dolů. Chce se ti spát, cvičel mu hlad do ucha. Vypadá, že se ti chce spát. Podívej se mi do očí. Mowgli se bránil tomu, aby se hadovi díval do očí, ale nešlo to. Když se obrátil jinam, had byl hned u něj. Kamkoliv se Mowgli otočil, had byl stále s ním. Zavři oči, syčel had. Chce se ti spát. Než se Mowgli nadal, jeho tělo ochablo a bezvládně se svezlo k zemi. Ká ho zhypnotizoval. Naštěstí kolem šli Mowgliho kamarádi. Koukni, vykřikl Bagheera. Ká už má zase spadeno na Mowgliho. Víš, tam udělej něco, řekl Balu Bagheerovi. Když jsem se posledně pustil do křížku s Kájem, taky mě zhypnotizoval. Bránil se Bagheera. Ty něco udělej. Ká cítil, jak se mu zbíhají sliny, když se jeho dlouhé tělo začalo ovíjet kolem Mowgliho. Nazdárek, Ká, ozval se Balu. Stál a opíral se jednou packou o strom. Neměl by se splést mezi hada a jeho svačinu, cvičil výhružně. Promiň, řekl Balu. Chtěl jsem si jen uvěřit, jak moc jsi nadaný. Nadaný? Podíval se Ká. Já? Jo? Prohlásil Balu přesvědčivě. Sleduju, jak se zhypnotizoval a udělal jsi na mě dojem. Sadím se, že by zhypnotizoval skoro každýho. Jak myslíš skoro každého? Zeptal se Ká. Balu si ležerně leštil drápky o kožich. Můžem to vyzkoušet? Pokračoval. Sadím se, že tu rybu bys nezhypnotizoval. Řekl a ukázal na rybníček. Tak sleduj. Řekl Ká a plesl se k rybníčku. Nahnul se nad vodu a zasyčel. Podívej se mi do očí. Chce se ti spát. Najednou Ká přestal syčet. A také se přestal hýbat. A zíral dolů do vody. Bagheera se vynořil tiše za Baluem. Co to dělá? Zeptal se. Balu se rozchechtal. Ká mi chtěl ukázat, jak je dobrý, že se ani nevšiml, že se dívá na svůj odraz. Ten potrhlý had zhypnotizoval sebe.